Dámy a pánové, dovolte, abych pozval naše první hosty, kterým je Kateřina Kristelová a Tomáš Řepka. Dobrý večer. Bych chtěl hned něco říct v úvodu. Tady jsem vám přinesl. Vy jste mě přinesl svoji knížku, kterou jste nedávno, která nedávno vyšla. Děkuju. Ano. Tak se jmenuje ta knížka. Ano. A já za ní děkuju. A měl bych říct v úvodu, že my máme tady k dvojici, pane Řepka, paní Kristelová, zvláštní vztah. Podíváme se tady taky proč. Protože tak trošku jako díky nám se vůbec znáte, nebo tady jste se viděli a pak jste se ještě museli asi vidět. Ano. Ale tady bylo takový první a tady se na to podíváme. Poslouchali jste chvilku, jak jsem mluvil tady s panem Řepkou? Ke konci. Jo, vy jste žila s hokejistou zase, že jo? No. Máte něco společného takhle, když jsme to tady probírali s panem Řepkou? No nemá, to se právě netýká vůbec tady Tomáše, ale já fotbalisty jinak nemám ráda. Nemáte ráda. Ale to není vůbec jako osobní. Sedni u těm opatrná. Dojde ke klikanci a... Ne, jak si vysvětlit proč a právě, že on do toho v podstatě nespadá. Chci to trošku objasnit. Jo, takhle, pan Řepka do toho nespadá, čili ten se vám jako fotbalista zdá... Jo, protože ten vypadá tak trochu hokejisticky ve smyslu, že nemá takovou tu malou kabelku. Jakou kabelku? No, já mám pocit, že fotbalisti mají vždycky malinký kabelky, čím jsou úspěšnější, tím mají menší kabelky. Možná jste měla nějakou životní smůlu, vy jste poznala hokejisty s kabelkama? Hokejisty ne, právě mluvím o těch fotbalistech. Nebo fotbalisty s kabelkama? No jistě, tak třeba do těch podniků, kam se občas chodím bavit, tak když nakráčí tady ty kluci, třeba z té reprezentace. No, tak mají kabelky? Tak mají malý kabelky takhle prostě přes rameno. Až jste si jistá, že jsou to fotbalisti? Jsem. No je teda otázka, kam se chodíte bavit, že tam chodí chlapi s kabelkama? No a nemají jenom ty kabelky, mají hodně špičatý boty, pijou úplně takový ty mini kapučínka. Jste si jistá, že mluvíte o fotbalistu? Naprosto, je poznám. No tak takhle jste se tady vlastně viděli. Cítíte trošku vděk k tomu pořadu? Já jo. Já taky. Jo, protože vlastně to byl asi takový první kontakt váš přímej, ne? Ano, první. A tady už jste se pak domluvili na dalším? Ne, pak jsme se nějak míjeli chvilkama. Až později. No a tady byste napsal knížku Děkuju, kde já jsem si to tak prolít jenom v rychlosti, tak jsem to nestihl, že jo, si přečíst, ale to je taková vaše... Spověď. Taková spověď, ale taková bych řekl jaksi omluvná hodně, že jo? Taky. No, ale na jednu stranu vychází tohle, jinak na druhou stranu na bulváru žije teda váš jako intenzivní život obou. A teď se tam do toho motají samozřejmě ta bejvalá partnerka a bejvalej partner, že jo? Předbejvalá, no. Předbejvalá, ono, no. Taky, no. Ona i ta předbejvalá se taky, no. Taky. Jo, a to jsem nezahlíd, kde to je? Bulváru, Blesku, taky, jo. Taky. No tak ještě, že byly jenom dvě, ne? Zaplať pámbu, no. A vy to nějak hůř snášíte, Kateřino? My jsme se dohodli, to asi 5 měsíců a přesně to prostě dodržujeme, že se nebudeme dívat na žádný články, my to nečtem. Ale vy jste si zase teďko zlepšil vztahy s tou předchozí partnerkou, ne? Kterou myslíte? No já jsem šikovně řekl předchozí, no, právě. Takhle, a tak předchozí? Zdálo se, že ano, ale není to, není tak, to, není to, no. Není to taková pecka, není, jo. No. Není. Já jsem... Ale jako, pardon, s dětma jsem teďko, musím zaťukat teda, teďko s dětma jsem v pohodě, ano. V pohodě. No. No, ale tak vy jako fotbalista, hele, který prošel takovou výhni, tak s tímhle si poradíte, ne? Tak vás by to nemělo tak vydražďovat zase. Ale jo, tak ty... I když vy jste byl vždycky jako... Takový. Temperamentní, že jo? To vám zůstalo? To mi zůstalo, no. Jo? A teďko děláte blikance i v civilním životě, takový to vaše... Právě že nedělám. Ne? A já přemýšlím o tom, že bych se k tomu asi vrátil, k tomu starému životu, no. Že byste se k němu vrátil. A teď vy tam máte takový, to sám přiznám, takový zádrhali, že jo? S pitím a se vším možným. To bylo. No, k tomuhle bych se nevracel, ale vracel bych se k tomu, že bych s těma lidma jakoby víc chtěl takhle napřímo, jo, protože jsem byl takový jakoby hodně vyčichlej
A říkal jsem si, no tak dobrý, ale ono to fakt nejde, no. Jak to proč? Protože každý den potkáváte pitomce a prostě říkat si, ale mám mlout ruku a říct si, no dobrý, a to prostě nejde, no. Ale tak Kateřino, to je úkol pro vás, to máš se sklidnit, jako. Já jsem měla teda pocit, že se trošku sklidnil, že mi to říkají no, jeho kamarádi. No trošku jo, no ale to je u něj trošku, málo, jo, asi jo. To málo. No já myslím, že on spíš v sobě nese křivdy a to má špatně, nese vůbec křivdy. Asi od dětství nebo to, co mi povídá, že se spolu hodně bavíme, tak ta křivda je pro něj takový mezní moment a ta kniha je plná těch křivd vůči němu a některým lidem se myslím, že ty věci asi nezapomene. No, no a tak jak dlouho jste spolu teďko? Necelý rok. No tak vy jste ještě v období jaksi plnýho zpěvu, že jo? To jo. A už se objevily nějaký jako vyjasňovačky? Já mám pocit, že ani ne. My vždycky říkáme, že jsme se v těch vztazích předchozích nahádali na pár životů dopředu a že teď si tak nějak... Ale vy už máte takový ten moderní vztah, že jo? Že si každý bydlíte sám, ne? To je pravda. To je pravda. Jsou tyhle ty moderní. To možná právě proto asi, ano. To já nechal. Ještě žiju po staru, jako. Jedný domácnosti. Jako všichni pohromadě, no. Měl jste to takhle od začátku, jo? Že rovnou hned jste do toho bouchnul a hned jste bydleli spolu. No. No vždycky. Za mě dokonce tohle ani nešlo, protože nebyly byty. Nebyly. My bychom třeba tak v komunismu leco rád žili, ale my měli problém vůbec mít byt. A to, že ještě, a to se čekalo. Kdybychom se ještě my dělili, no tak to už vůbec. To už vůbec ne. Má to tam nějaký, já totiž jsem v tom nováček, že jo, má to nějaký třeba vazby, když se třeba 3 dny neobjevím, tak... Takhle. Jestli se to bere jako... Ne, takhle, my o sobě víme, ale jako, že se nevidíme, ale víme o sobě, že jo, voláme si, píšeme. Jo, to já takhle taky, no. No. To taky, no. A když zapomenu, tak se mi připomenou hned. A to já nezapomenu. Já právě, no, on spíš Tomáš nezapomíná, já jsem taková, bych řekla, v tom asi tolerantnější, no. Tolerantnější, jo? No, myslím, že když jde třeba s kamarádama, když jedeš za Mirkem, za Borisem, tak já je nechávám bejt, já bych se jako nevozvala, ale Tomáš si hlídá víc asi. Já nevím, nebo... A vy jste takovej trošku... Jsem hlídač, no. Já to měl i na hřiště vlastně, takže... Já vím, no. Tak tam to celkem fungovalo výborně, ale ty vaše výborné fotbalové vlastnosti jsem v tom nepřenes. Osobním životě... Jsem to tam nepřenesl, no. To je jako tvrdý potom. A to jste ale teda, jak jsi si protrpěl svoje, protože ty hlídači trpějí v podstatě. Ale tak... No to podezření tam furt, jo? Tak v jiných stazích možná, jo? Jako předtím v těch stazích, jako jo, no, ale tak, jako, tak ty snad už ne, no. No to snad je tam důležité. Je, no. Já jsem si vždycky myslel, že jakoby, když člověk důvěřu, ale prověřuje, a že když člověk dá jako tomu druhému volnost, tak jako se mu bude zpětně vracet, ta zpětná vazba bude ta, že vlastně si řekne, no tak jako zakázaný ovoce nejvíc chutná, je to tak. To je pravda, ale... A když ten člověk to má dovolený, jo, tak si, jsem si říkal, jak to bude v pohodě, no, ale... No. Ale já tady vedu takovou amatérskou psychologickou poradnu. Ano. Třeba v rámci nevěry. Když se nad tím zamyslíte, co je na tom špatný, jo? Jako na nevěře, jo? No. No já myslím, že to je špatná věc. Vy byste ji toleroval? No já se ptám teďko, pardon. No je to špatný, je to špatný. Jako proč čem, ale čem je to? Jako proč? Co se stane? No tak co se stane? Je to zrada toho člověka, ne přece? Je to zrada? Jo. Jste si jistý? Vy narážíte, já vím, na co možná narážím. Narážím na něj? Ne, ale tak dobře, no tak je to zrada. Já si to myslím, no. Jo. Je to pochybení v tom vztahu, je to něco špatného, nezdravého v tom vztahu. No je dobrý, ale třeba s váma má vztah výborný, všechno funguje, jenom tohle, ne? No, tak má vás ráda jako člověka, jste dobrý chlap, no, to jsem vlastně hezky taky, se chováte k dětem. Vlastně jo, máte jo. Pravdu, no. A třeba jenom tohle je nějaký ne... A ne, že byste byl špatný, nebo chabrus, no, chraň pámbu. To je West Ham United sex, ale... No. Není to ono, třeba. Třeba, no. Je to pravda. No. No tak... A to pro vás je zrada? A ona by mohla říct, to je zrada. Když nám to takhle nejde, jako, nebo nevyhovuje, nebo... No. Když vám to ani neprozradí, je k vám decentní. Dobře, ale když se to stane, tak přeci musí být k tomu důvod, ne? Nebo ty no věci se dějou bez no důvodně. Ale to musí být jako podložený. Tak, musím, no tímhleti? No, Tomáši, sorry, tohle není ono. Jo. Ale jinak seš milas největší. No, tak nevím, no, nevím. No, no,
Já mám to nehodit. Teďka jsem se do toho zamotal. No, ale... Nezamotal, ne tak... To je ta moje poradna, já se takhle ptám tady. No. Co vy, Kateřino? Jak bych vnímala nevěru? Já rozlišu... S tím vším, co jsem k tomu dodal? Jasně. Já rozlišu mezi nevěrou a paralelním vztahem a to je přece rozdílné. To nevím, já jsem se ptal na ten sex. Jasně. Konkrétně jako jo, nevěru. Takhle. Jako sex z určitýho nedostatku nebo vyhovuje. Sexuálního nepochopení. Jasně. Mně všechno vyhovuje. Ne, já jsem se ptal. Pardon, vy. Dejte si pozor, co řeknete, ale... My jsme nevyletěli do povětří. Já právě čekám. No, jste zvědavé. Já jsem taky říkal, já dám zatím pitíčko. Já si na to počkám, no. Jo, to já si taky počkám. No takže, Kačko, řekněte nám, jak to vidíte. I kdyby takový... chvíli byla nějaká indispozice, když spolu budeme další 20 let, ne, nebyla bych nevěrná, ne. Ne, já nemluvil o chvilkový indispozici. Jo. Já mluvil o tom, že jako když všechno klape, funguje, šlape, a tohle jediná věc se nějak nedaří. Něco tam je, nikdo neví, co čertové. Je tu Indra, s tím je to paráda. Tak co s tím? Děkuju. Jsem použil jméno Indra, není to tam někdo zrovna náhodou konkrétně. To mě tak napadlo, ne. Aby do něčeho nevlít ještě já. Ne. No tak to jsem myslel, Kateřina, rozumíte, tak... Ne, já radši bych měla sexuální půst, než Tomáš. No to jsem chtěl vědět, vy byste měla radši sexuální půst? Jo, vy jste věřící? Jsem. A Kateřina, byste taky neměla šťastný vztah předtím, než jste poznala Tomáše, že jo? Tak já jsem si myslela, že ho šťastný mám, pak jsem se dozvěděla nějak... Vy jste se taky dozvěděla? Že ne, no... A promiňte, taky to byla nevěra, jo? Tam ne, to ne. Ne? Tam to bylo něco jako patologičtějšího, vážnějšího, ale... Aha, je to něco, existuje takovýho? No, myslím, že o tom Tomáš píše, o těch vášních právě ve své knize. Tomáše se to netýkalo, ta vášeň mýho bývalého muže a Tomáše byla totožná. Aha. A tam pak, když je takováhle patologie, tak není moc na výběr, z toho vztahu se odejít musí, no, protože člověk zachraňuje sebe i to dítě. Jo. No, ale na druhou stranu, předtím, když jste tady byla, tak jste žila s hokejistou, že jo? Čili vy jste taková... To byl ten můj muž? To byl pořád on? No, no. Aha. Čili vy byste to měla s těma sportovníma mužema umět, ne? No, tak já potom, co jsem se rozvedla, tak jsem potom žádného sportovního muže neměla. No, měla umět. Tomáš, tam je výhoda to, že on už nemá aktivní kariéru, tak... Ano, ano. Tam není potřeba takový to denodenní vaření, opečovávání a tak, že si můžu sama, mám svůj prostor na to pracovat a Tomáš naopak je takový ten pilíř, ke kterému se můžu vracet. Pardon, a vám ženy vařily tak, když jste byl aktivní? Strašně málo. Kateřina to popisuje, že se musí vyvařovat tomu. Já myslím, že jo. No první žena, ta se snažila a druhá už to nedělala. Hele, a vy jste se ještě nepohádali? Co ti vadí? Já nevím, jako zásadního nic. No zásadního ne, a tak už to jednou řekněte něco. No není co. Jako kdyby bylo, tak to řeknu, že jo. A to nemyslím zásadního, já myslím, jestli je vůbec něco. Nevím. Tyhle vztahy, kde nic není, jsou podezřelý. Dokonce se shodneme i v tom, že já jsem kuřák, Ačka je nekuřák a jí to nevadí. Zatím. Tam je určitý, znáte to, tak to znáte z těch minulých vztahů, ne? Tam je určitý období, on se to pak vyvíjí v čase trošku. A ne, tak jako já si myslím, že když si mě našla jako kuřáka měnit mě, tak ona věděla, koho si našla, ne? Já myslím, že pak časem by bylo hloupý, aby to po mně jakoby nechtěla. Chtěla. Nebo chtěla. Mm. Chtěla, nebo... No myslím kouřit. Ona by chtěla, abyste nekouřil. No bych... Ne, zatím nemá sílu vám to říct. Jo, takhle. Ne, to určitě ne, to ne. Pak není věc, která by... No, ale... No tak za vás jako. A Kateřino? Možná auták, ne, v autáku jedem. Co, auták? Když řídíš a tohle. Jo, tak to máme. Tam je ohnisko, to je ohnisko. A je to tady, ano. No. Když já řídím, tak já jsem ten typ řidiče, co jezdí velmi pomalu, že na mě troubějí. A většinou jezdím v nejrychlejším pruhu velmi pomalu, takže... Jo, tak vás znám. Tak to jsem já. To je o nervy. To a pak to. Tak asi v tomhle, no, ale... Jak rychle vyjíždíte na křižovatce? Na křižovatku? No, když je zelená, tak začínáte řadit nebo vyjíždíte? To startuju většinou.
Tak vy máte problém s tím, že Tomáš jako tu koncepci toho řízení by změnil případně. Malinko, no. Já malinko. Jsem takový. A jak jezdíte vy? Já jsem agresivní, jo. Jo. No teďka, no, jsem dlouho neřídil a snad řídit budu už teďka brzy, no. No. A to, tak... no, to je o tom agresivním řízení, jo. Jo. No, řídit takhle nejde, no. Takhle... Ale to máte zřízení. A tak, když jste v autě, takový to nesundavej to v okno, nebo se mi nedávej, ty to nemáte? No, nelíbí se mi, když kouří teda v autě. Ano, protože to auto je příliš malý prostor, ano. Ale on se a proč kouříte v autě? Ne, mám chuť, když jedeme takhle nějak díl, tak jako... Jezdíme dlouho. On se tím uklidně právě, když mě sleduje. On se tím uklidně, mám tohle na nervy, čili to není úplně jiné. Mě to hrozně baví, no. No, to ještě o pár jíst a uvidíte. No a? A u mě myslíte, co mě vadí na něm? No takhle, ne v tom autě jsem myslel. V tom autě. No, tak v tom autě je šílený samozřejmě, když pak... Stahuje v okno nebo tak? Stahuje v okno, když otevřu, pak dveře obejdu to auto a všude je popel. Popel? Tak na té straně popel. No a tak proč kouříte takhle blbě? Já nevím, mám ruku z okýnka a to tam lítá, no. Vy když kouříte, tak máte... Jo, vy máte ruku, jako aby to nesmrdělo ve mně. No, jasně, no. Čili s váma se nedá jezdit nad 50. No, je to hrozně. Si dáte dva pávy a je pryč, ta cigareta. No ne, ale to je hukot jinak. Kouří. Je to hrozně. To je... Když jsou dva kuřáci, jak je to jedno, protože to bude dobře oba vypadá to, že mají kabriolet. To je hrozný, no. Je to hrozný. No. A kdy to bude přesně rok, co jste spolu? 15. února. Ne, to není pravda. Počkej, na Valentína už jsme spolu byli, tehdy si mě neposlal ani kytku, to jsem točila no, vlastně někde. Jo, vy jste začal takhle z ostra, jo? Vy jste no. Se... Vždyť jsi měla čokoládovou kočičku, ne, se dostalo. Na rande první. No rande, vlastně bylo rande. Jo, vy jste si myslela, že si již žužláš do Valentína. Přesně. Vy jste se na Valentína vyprtla, A proč? Proto rád říká, že jsme začali až 15. No. Jo, takhle. On ten začátek posunul za průser, no. Takzvaně. Já jsem na to nějak zapomněl, já nevím. No do diáře napsat, do telefonu, připomínky. To je pravda, no. Na tom to pak stojí? To je pravda, no. 15. No, jsem o to zapomněl. A 15. kterýho měsíce teda? Ledna. Ledna. Spolu. Od ledna. Hmm. Takže v lednu budete slavit, jestli to neprošvihne. Já si musím zapsat, no. No, měl byste. Hmm. A ty vy nenajdete způsob, jak to udělat, aby Tomáš nebyl furt takový připodrážený? Jsi podrážený? Nejsem. Je, no, ale furt říká, že ty blbouni chodí furt jeden za druhý. Tak no, tak protože on dořešuje spoustu věcí a některý právě idioti, kteří sami nemají zameteno před vlastním prahem, tak mají potřebu řešit jeho život a tak. A to tohle vám dělá dobře, ne? Tohle je úžasné. On tohle miluje. Ne, to na vás je vidět, že se úplně takový... proměňujete v člověka. Jo. No, tak mu to dělejte víc. Tak jo, dobře. Bude to snad brzy už všechno bude vyřešené. Ale tohleto drbáníčko pomůže taky. Já mám rád, no. No, to se vám nedivím. No. A ještě na zádech to mám rád. No, jo. To potom až. To si když tak udějte potom vzadu. Kateřina Kristelová, Tomáš Řepka.